No, víš co. Oni většinou všichni ještě hrajou, takže se nepřipravili ani do známe. To sleduje tu dva, co to bylo, hej. Musím to nahrát. Jo, no. Trošku. Pič. 20 a půl, hele, ty. Tyjo, jsou pomalý ty, ten Phoenix, ten Heisel, mají, ne? Zabít, ne, to obránce, ty jo. To jo, ne, ty jo. Jo, dobře to tam dal. Kaskově, ty jo. Dobře do Brusla, ty vole. To byl offside. Ty vole. A kurva, jak nezapnu to. Ty vole, ještě, že to je. Jasně. Je to moc průhledný už. Jo no. Ty vole. Ty vole. Ty vole. No trošku, no. Ne, já jsem trochu brusit prostě. Ty vole. Nechápu, že ty obránci byli jako do píči, ale ty vole. Oba odjeli ty brány pryč, vole, to proč? Kurva, to ti vole. Tato mu chytí do píče, to jsem byl úplně šívaný úhel, ty vole. Kurva, vole, vyjebaný Phoenix, to prdele, ne? Ježiš. Jo, je to rast, no. Jo, no. Konečně vydřu nějaký odlova, ty vole, a pak jsem vlastně nějaká píča. Rozbil bych to tu všechno. Jo, no. Aha, to se stáhne. Ano. Oh, Cože? Měl přesně to, ne? Tak jako... Jako Přichrun, vole, no. Cože?
in the 60th minute out of 60, or will there be more? The Coyotes continue on in the defensive zone. Ты бы это хитил, ты бы выиграл. А что это стас? Это надо утоки еще. Что это ебешь? Бежь, бери, идишь, маешь мой мистер. Вас не хочешь меня заставить, гей. И что-то не можно. Ты бывай, на вас там зато чару. Mm, ты бывай. Ты пичи. Ne, ne. Jo, nejdeš ven. Tu ještě to chytí. Hej, proč jde přelímnout ten kokot, hej? Piče. Tonight the ice was tilted. Nothing going on offensively. Somehow they found a way to win the game. This one was an outstanding game. So long for now. No. Na čem to zběh, no? A to dopadlo, když přijdou Coyotes na medvědy, jo. No. Tady. Jo, no. Co dáme, ty druhý národňáky, ne? Co? Tady. No, no. No, tak jo, no. To bude, no. A tak to vypadalo i s těma... I s těma oslarama, je to jako to padlo, ty jistě. No. Musíš vystřelit Erkem, jo? Ale... Je ty soboj, jo, to jo. Hm. Je. Hm? Jo, tak reklamy a všechno, no, jasně. Jo? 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 No, to není. To je každý, to je každým bodcu, tohle. Jo? Bo je to, to co lidi chcou vidět, ty vole. To bylo, hej. Já vím, ale tak ty vole. Ne, to je to šmudlo, to nebylo, ale tak jako takový, nevím, no. Na to, že tam ten doma byl zabetonovaný tím tyčka všude, ty vole. Já nevím, jsem to neviděl. Hm. No jo, mrázek, no. Hm. Je to chytat nebudu, vole, no. Ne, ne. Jo, no. A to byl takový špastý tahák úplně, ty vole. Já už nevyhrál ani bude, ty vole, no. To je konec, no. Jo, škoda, a ty offside. Jo, tu byla nakládala, no, teď ještě potom. A jo, vrát, že ho nepustil, z Medhadová, no. Že bys prohrál bude, je to možné? Vedla, tyč, jo, ty vole. Ty vole. Já jsem se jen tak poušku díval na to doma na teda, jo, ale nečekal jsem, že ujede až takovou dálku, ty vole, tyhle.
tak mu zbej boho, že? Tupej obránce, vole, on to umí vystřelit nic jiného. No to zkusí dát, že tu bránu, ty vole. Než to stalo za bráncama, to by to možná spadlo, tyhle, ty další husky třeba. Tady přímo, vidíš? Ten dostal úplně sám u ty vičky. No. Moh, no. Ty vole. Škoda, no. Ježiš, no tak. Ježiš, ty vole, on mu tam postavil zeď, no a pod ty brusle, no, je fajn, že? Šáv na beton, nebo co, kurva? Je to, že chytáš? Ale hovno. Hej, si pro tebe někdo jde asi, hej? Já si pro tebe jde. To chytáš jenom nebo co? To dostáš na píču, ale... Po profici já to umí, ale... Ale tak co ješ, no. Team Canada's collected another victory on the face-off. Shoots, terrific challenge, standing save. Co? Velkrát na trochu, no. To prý, ale no tak, ty vole. No právě. Jde mu to rád ještě, na tu druhou stranu tam. Co? Já jsem myslel, že to bude do... Ty vole, to už jsem to viděl, hej. To je ono. Ty vole, vám musím chvíli tu seberat, buzera, nejdem. Jo no. Aha, teď jsi byl. Fakt se ti dal góla, he? Ty vole, no, jdu ven. Ne, máš nájezd. Ty píče. No za to, že jsem tady potřeboval, když vystřelil, no nevím proč, no. Aspoň, že nechytám ty vole. No jo? Ne. Co? Ty děláš prdel, ne? Ty píčo, ten razer jde do prdele, jestli děláme, okamžitě. Okamžitě, ty vole. Ty housky ještě jak čtáč, ale ty vole, tohle teda fakt nevím. Když ten nedá hláka píčo, tak ty vole. Leibert? Hm? To by mohl chytat líp. Pady, píče. Kolky má za píče, okamžitě. Není přehrány, prostě... Vypadni, vypadni, okamžitě. No tak kurva, ať do hajzlu z té brány, okamžitě, hned teď, ty vole. Bo nemusíš chytat, když jdeš takhle. Chytáš jenom ponetu, jak jdeš. To má stavený, no. Cože? Co to bylo?